He will hang on. Manuel Feist will hang on for the win for the second time in a row. Manuel Feist obhajuje zlatou medaili z mistrovství světa juniorů i na kratší trati na 5 kilometrech. Druhé místo stalo Emmanuel z Francie. Třetí místo obhájí zřejmě s jedničkou Christian Ulej z Estonska. Čtvrtý Ilke Herola, pátý Franz Josef Rer, šestý Takehiro Watanabe, sedmý David Velde, osmý Artur Olander z Finska a devátý v této chvíli Tomáš Porty, český závodník. Desátý Jakub Lange, Německo, jedenáctý Filip Örter, Rakousko, dvanáctý Michael Schuller, Německo, třináctý.